Dneska vám chci ukázat můj narozeninový dárek, který tenhle rok všechno změní. Společnost balíme tady Sony Alpha ZV-E10. V krabici se tady nachází nějaké základní informace, manuály. Potom dál v krabici se nachází... Tady bude asi baterie? Jo. Takže baterie do foťáku. Potom se tady nachází kabely teda do zásuvek. Potom tady máme tady uchycení na foťák, kde se vlastně můžu dát foťák kolem krku. Potom tady máme mrtvou kočku, takže kryt na mikrofon na kameře. Dále tady je USB-C do USB-Ačka. Samozřejmě tím můžu ten foťák nabíjet, můžu i přes ten kabel přesouvat různý soubory. Schválně to bude rychlejší než klasické přesouvání přes SD kartu. Tak a potom tady je teda samozřejmě adaptér, přes který dám USB-Ačko a potom to dám vlastně do zásuvky. Tak, to bych měl všechno, co se týče z těch jako příslušenství. A potom tady máme tu hlavní věc, což je teda ten samotný foťák. Jinak se mi hrozně líbí vlastně ty obaly, jsou takový jako textilní, co je tady vlastně ty dva. Tady už máme ten samotný foťák. Působí teda jako hrozně robustním dojmem, nepůsobí jak něco jako levného, ale tak Sony nedělá nikdy nic levného, že jo? Jinak foťák teda byl kupovaný v setu, to znamená, že set obsahoval jak to samotné tělo, tak samozřejmě objektiv, který je 16 až 50 mm. A jdem si ho teda ukázat trošku zblízka. Na horní straně toho foťáku se nachází tlačítko pro vypnutí a zapnutí. A potom tlačítko pro připínání různých režimů, to znamená foto, video nebo zpomalený záběr. A potom tady je mikrofon, přiblížení, oddálení a samozřejmě další základní tlačítka. K foťáku jsem si pořídila ještě Sony SD kartu, která má paměť 128 GB.